Či práce. Předu. No, konečně chvíle klidu. Musel jsem mu uhnout. A zrovna do slepý uličky, do prčic. Ale, třeba to bude podplácedlo. Nemusí to. Raketomet, no děkuju, to mi opravdu pomůže. Abych se sám ještě odprask. Tak, zase chvíle klidu. Nejdřív já už jsem v cíli, sakra, tak zase musím zatáčet někam. Musím tady kličkovat, aby mě policajti nevyhmátli. Tam mám zajet, tam... Tudy mám tam zajet. To není lakovná, vím, bohužel. No, zabij všechny, jasně to víme, no. Ale to je klasická mise, kde jdou po mně ty policajti a já nemůžu nic dělat, protože jdou po mně policajti. To je začarovaný kruh. Když vylezu, mě odprásknou ze všech strán, když nemám vestu. Hele, tady je lakovna, já mám 200. Super. To je taky dobrá taktika, najít lakovnu vždycky, když na to nemám prachy. Co tady vidím? Ale jdeš po mně, Poldo. Jdeš? Tak pojď. Ježiš, já jsem měl raketomet. Moje autíčko. Měj si to, kurňa. Hele, už mám skoro 10 litrů. Bum. On mě odprásk. Odkud? Jako... Co? Kde? Co to je za blbost? Když byl za autem, nemohl přes to auto přece střílet. Už jsem si říkal, že mi to vyjde. A to jsem ještě obětoval to jeho auto. Původně jsem si říkal, že počkám, zastřelím ho. Auto si nechám. Neměl bych pokračovat, aspoň bych měl na lakovnu. Já si budu pokračovat. Bych takhle hrál od začátku furt. Ach jo. Dej sem taxík. No, takže pokračuju, kam mě to poslalo. Jo, zabijte všechny. Aha, no, tak to budu pokračovat, takže umřu. Jako nemůžou mě přece posílat zabít celou rodinu někoho. Když nemám ani vestu a nemám si kde vzít. Já se jdu přelakovat. Mám takový dojem, že to tady nebude, takže nejdu. Ale tamhle to květinový autíčko, tam je zaparkovaný, třeba v něm bude mise. Já už jednu misi mám, snad to nevadí. Uvidíme. Prdlajs. Tak nic. Ale se můžu pěšky, jak se tam podívám. Když už jsem tady. Nebude tady bedna. Je tady klasický nic. Tady taky nebude nic, no. Dobrý. Takže jsem si prošel, našel jsem nic. Tohle auto se mi líbí, aspoň silovému. Před smrtí se ještě projedu. Kamže to jedu? Jo, zabít tu rodinu, vlastně. Pistolka. A nic jiného nemám. No, pistolkou jim. A tím raketometem by to taky nešlo. Teď se můžu rozhlídnout. Nic nevidím. Nikde. No a co tady? Tady samopal není, ne? Je? Aha. Tak jak bych je sakra zabil nějak bezpečně? Bezpečně zabijou oni mě. To vím. Co dělá? Zbláznil? Jsou taky šílený lidi. Ačkej, takhle na dálku. Oni si myslí, že mám 4:3 v obraz. Tak oni čítujou i na širokou úhlím v obrazu. Tak ty to možná rovnou znovu. Naposled to dávám znovu.
Tohle auto už nesnáším, já si vemu jiný. Dejte mi něco jiného. A tohle to je aspoň v klidu. Mě uklidní. Tak a tentokrát to vemu spodem. Tak, takže tohle, ta druhá mise, ten druhý telefon od konce, je zabití rodiny. To je nesmysl. To je nesmysl z toho důvodu, že nemám vestu. Takže to dopadne takhle, on si pifne a jsem tu jej. Nebudu to brát. Tady si můžu vzít život, to nechci teď. No, poslední telefon je nesmysl, protože nemám peníze na to, abych se přelakoval. A nevím, kolik to stojí. Myslím si, že 10 litrů. Takže si vemu třetí telefon od konce. Mohl bych začít normálně a brát si normálně od začátku. Ale jako on nikde není začátek a konec. To jsou prostě telefony počkat. Tohle je lakovna. Není to náhodou ta? Není, to je jiná. Dá se nějak poznat? Hele, tady je velká silnice. Po tý bych mohl občas jet. Tady je to parkoviště, ale to je asi jiný. Na tom parkovišti parkuje tato dodávka. Už nevím, jestli na tamtom taky parkovala. Ale nevadí, tak dobře. Tak když z toho pojedu sem, musím dolů. Doleva. Dolů. A už zase nevím, kde to bylo. Ale našel jsem bednu. Znovu je dobrý, no. Jo, tady. Čekat. Teď zase nenajdu to parkoviště. Není tady nahoře. Je. Takže z parkoviště dolů a první odbočkou doleva a furt rovně. Jo. Tak to už si snad budu pamatovat. Akorát, že tam to bylo určitě jiný parkoviště. Takže první odbočka dolů. Nebo prostě o odbočku dolů a pak doleva. Mě to přehazuje. Takže. Policajti jsou na konci. Pak je tam rodina. A tohle to je co? To bude něco konečně na čas, že jo? Nakonec to budu mít nejradši. Čekej, až ti zavolám. Někde. Ale bez toho, abych přejel lidi, aby po mně šli poldové. Tak, vezmu to radši tudy. A až mě pošlou do Číny a tam splním nějakou misi. Jenže já jsem nikdy to tam nedodělal. To vždycky pokračovalo dál, až to skončilo failem. Tak bych si vzal to modlící auto. Že tam je stoprocentně nějaká mise v tom. Tak, co mi řekneš? Jasně. Jdu vybírat výpalný. To je ta míru milovná mise, kde jsem se bál, že mě furt někdo přepadne. A nakonec mě nikdo nepřepad. A ani to nebylo na čas, takže na těch parkovištích. Takže tohle by mohlo být v pohodě. Ježíši, Bůh mi zničil auto. Musím přesednout aspoň tady do té rachotiny. A nebo na parkoviště, tady něco bude. Tady bude to samý. Jo. Netrůb. Vypni to, kurňa. To nevypne. Ale jo, vypne. No, to trvalo. Tamhle je schovaná bedna, tam bude něco zajímavého, protože je hodně, hele, jako zaklikacená cesta, než se tam dostat. Tady je taky nějaká bedna. Bude pistolka, ne? A to je ten raketomet. Odkaz to vemu, no. Může se to hodit. Ale do ruky si radši vemu tady. Samopal. Se nechci se úplně hned odpálit. Kudy to se jedu. Tak horší už to být nemohlo. Mohlo. Vede to zpátky. Já jsem myslel, že tady vyjedu. Pane bože, vypadni! Lidi ve slepých uličkách, co tam dělají? To normální?
Tak, už jsem konečně. Jako slepej a hluchej Polda. Dobrý. Já se nezlobím. Ale on má stejný auto jako já. Stejnou barvu. Taky drzej, ne? Tak další prachy za ochranu jsem vybral. Jdu pro další. Pak to odvezu do Číny. Tady byla lakovna. Ale nebudu teďka zkoumat kde, protože tady bych to stejně jak tak koukám nenašel. A hele, lidičky, jo. Tak na vás kašlu teďka. Sice jako... Ne, ani na to přelakování ještě nemám, teď jsem ještě nic neudělal. Nemůžu tady dělat takovýhle blbosti. Tak, parkovišťátko. Kufr plnej peněz. Díky. Cože? Četl jsem tam něco o ostrém noži. To se mi nelíbilo. Doufám, že to byla jenom nějaká metafora. No. Ani rádio nemám naladěn. Abych ho mohl něčím naladit, nějakou klávesu, ale nechci. Když to nemá zabudovaný autopouštění rádia, tohle auto, tak ho potrestám tak, že to nebudu poslouchat. Ježišmarja, tak kde je ta Čína? Tady je to v Rakovišti, teď je zavřený, tam by mě stejně nepustili pro ty Poldy. Ježkovy zraky. Aspoň myslím, že jedu do Číny. Vypadá to, že ne? Jo, ještě tady někdo. Tady jsem prachy. Tak. No, to on asi nadává, tady to první kecání. Jasně, a teď jedu do Číny konečně. Tak když jedou, tak do nich nabourám a zastaví. Když nejedou, tak do nich nabourám a nerozjedou se. Jsou nějaký zákony tohleto? A co ta kamera dělá tohleto? Já nechápu. Kdo tohleto vymýšlel? A když jedu takhle ve svém pruhu, tak neblbne. To je jenom když porušuju zákony, tak neví co s tím. Klídeček. Když se jde pomalu, tak je to v klidu. Už to tady červená, to znamená, že se blíží Čína. Ježišmarja. No, konečně jsem tady. Tady by měli být zákaz vjezdu ty auta. Au. Tak, radši budu zajíždět tady pro toho vrchního. Mission complete. Dostal jsem nějakých 30 tisíc. To je super. Ale aspoň násobič. Tak, co chtěl? Něco mi tam zakecal? Ještě bude asi pokračovat v kecání. Já zatím vyjedu. Mám z něj udělat exemplární příklad z někoho. Něco vyved. No teď zase já nevím, co s ním mám dělat, že jo, když ho zabiju, jak mi to failne určitě. Ale už jsem tady, jo. Jo, on se veze. Ale netušíš, že já jsem já, že jo. Že by tušil, že takhle odjel drze. Zablokuju. Stůj! Stůj, sakra! Policajti, jděte mi, on do mě naboural. Tady si člověk nedomůže spravedlnosti. No co? Takže ty budeš... Dobře. Tak na tebe půjdu hrubou silou. Sice ještě nevím jak. Nemůžu ukrást. Co když do něj takhle pifnu?
To bylo vedle, promiň. Vypadni, nekryj ho. Ono chrání. Takhle. Ne, on se otočí a rozjede mě to určitě. Radši z chodníku. Nic. Chtěl jsem být hodnej. Nereagoval jsi, tak tady to máš. Dobrý. Že mě to stálo auto. Nemusí taxík. Tak další úkol. Central Market. To bude telefon. Kaš. Jo, no takže já jsem tyhle telefony dodělal. Tenhle ten, teda tuhle sadu. Jo, tak tím bych mohl začínat, tímhle tím druhým telefonem. Ale bedna. Takže na přelakování už mám. Takže bych si teoreticky mohl vzít tu poslední... Ne, já potřebuji... No mohl. Jenže to je těžký krást to policejní auto. Ještě tam je na to tak ještě druhá mise. Na... Všichni chtějí krást samý policejní auta. Posedlí. Jo, a když mě chytějí poldové a nemám klíč, tak se mi násobič dělí dvouma. No, a teď mi řekněte, co já mám dělat. Když půjdu tady do toho prvního, tak to neudělám, protože tam jsou na čas a musím jezdit sem tam a brát si různý auta a mezi tím přejdu člověka, jde do toho polda a konec. No, ale zase nevím, kde je ta Čína, sakra, kde bych si mohl vzít tu modlící misi. No, když si vemu tenhle ten telefon, tak tam musím zabít tu rodinu, já nemám vestu, takže kdo mě pifnou je po mně. Kdybych jel autem, tak mě rozstřelej v autě. Když si vemu tohle, tak je to s tím policejním autem. To je to samý, zase do mě pifne je po mně. Takže asi stejně jenom můžu vzít tohle to první. Kas to vemu. Dej to sem. Nemám náhodou ještě ten raketomet, mám. Tím raketometem bych tu rodinu mohl možná vystřílet, kdyby to přestřelilo až k ním. A tak daleko. Šmarja, první věc za rohem, člověk tam plazí. Já ho sejmu. Zrovna v téhle misi, kde to potřebuju mít bez poldu. Hele, a ještě najdu Čínu. Čína je nalevo od náměstí. Tak jestli aspoň tenhle první task není na čas. Mám dojem, že ne. Tak já teď ale opravdu musím najít lakovnu někde. Mám tak středně rychlý auto. Takže vidím trošku někam. Teď budu jezdit tak dlouho, dokud tu lakovnu nenajdu. A ta nebude na hlavním. Na hlavní silnici. Hele, jednou dolů, doleva a furt rovně. Vypadni! Jedu do lakovny, nikdo mě nezastaví. Když se o to nepokoušejte. Tak. No, stejně nevím, kolik to stálo. Hele. Cože? 1700 to stálo. Tak co kecali, že jsem na to neměl předtím? Jsem nevěděl, co s prachama, oni furt mi to nelakovali. Jsou podvody. Podvody na hráče, normálně tohleto. Ale tady je čínská bedna. Asi vemu. Co tyhle ty... Auta se tady zblázněj vždycky. Tak dobře, si nebudu brát, ona stejně odsaď nepůjde vzít, takže ji budu muset vzít tady zevnitř, tak. Machine gun. Hodí se. Tak, abych si měl vzít jiný auto. Tohle už mám dlouho. Ale tady ho nechci nechávat, protože ono tady zůstane a bude mi překážet, takže tady hezky ho zaparkuju na chodník. Tak. Nechci žádný rychlý, chci tady to moje oblíbený uklidňovací auto. A dobrý je, že ty lidi, který vyhodím z toho auta, tak oni už se k němu nevracejí. Už ho nechtějí. Na rozdíl od novější GTAče, kde se můžou naštvat a zase si ho vzít zpátky. Tak.
Před poldama někam mám dojet, jasně. Takže já jedu. Sakra, tohle ještě nojí, no docela jede. A je tady hrozně nevymakaná jedna věc. Že já vždycky, když ukradnu auto, tak to auto je nový. Ježíš, já jedu v době. Že není třeba zničený, že bych nasednul do nějaký plečky, která sotva jede. To by asi bylo hodně blbý. By se nedalo naplánovat. Ježišmarja, promiň. Aspoň po mně nejdou poldové ještě. Už sice vyrazili za mnou, už tam byli připravený, oni to věděli. Ježiš, proč mi dali jako jídle? Bourák. 14 sekund to mám zavíst jenom sem, jo. To bych ještě mohl zvládnout. Kdyby mi tady všichni nepřekáželi, takhle blbě v cestě. No, jenže sem to není. Nebo je? Kam to sakra je? Teď mi ta šipka ukazovala furt u auta. Když už jsem v cíli, tak mi to ukazuje do toho cíle. No to je super, no. Mě nepustí ani ven. Mě zavře ve svý garáži. A pak po mně chce, abych něco dělal na čas. Chápete to? Já nevlezu. Tady mám zavřený dveře a to je konec. Já se můžu zabít jenom. Nejde. Už je dopředu, ale dozadu jet nemůžu, protože tam je zavřená garáž. Takže já si vemu raketomet. Tady můžu střelit do zdi, to mě zabije. A je to. Asi nikdo nepočítal s tím, že polezu do garáže, která se zavře a už se neodevře. Nemám slov. Má smysl tam vůbec jezdit. Když polovinu času jsem strávil zavřený v garáži. Já myslím, že ne. Jako když jedu blbě. Ale otočil jsem to dobře, to zase jo. Ale tam už to bylo. To je tohle, jo, tak to znám. Do toho jsem vždycky naset, to už jsem nikdy nevyset. Normálně by to šlo stihnout, jo. Jenže mně se vždycky stane taková věc, jako že mě zamknou v garáži. A podobně. Samozřejmě bez poldu by to nešlo. No, aspoň jsem se přelakoval ještě skoro úplně omylem. Tam nějakou lepší zbraň nemám. Co to tam pomleli s nějakým jednonohým? No dejte mi její šipku. Buď na telefony, nebo... Maria. V autě. Jedu za Marií. Mám teda dost šílenou barvu. Ale aspoň jsem se zbavil. Folding. Což to jemu takhle zkratkou, tak to nikam nevede. Ano, to už znám. Tyhle ty triky se zkratkama. A to bolelo. Mořící auto. Tady prostě není cesta. Tady mám domov. A doprava, respektive vlastně doleva. Se prostě nedostanu. Betonový plot. Popelnice jim tady převalím. Tak kde to je?
Já už jsem zase tady. Musím někudy dolů. Ne, zkrátka má nepojedu. Počkám, až tady bude normální odbočka. Hele, tady nějaký divný parkoviště, tam se ještě podívám. Mě zajímá. Je tady pěkný nic, ale jmenuje se to tady... Dinner. Dáme si tady večeři. Hamburger tam je hezký. Tady prostě cesta dolů nevede. Tady jsou samý parkoviště. Aby to vedlo dolů, to konečně. Ještě ke všemu to vede nahoru, jako nahoru a ne... Ale dolů, takže dobrý. Tak, konečně jdu tam, kam chci. Už se blížím, nebo se mi to zdá, to se mi asi zdá. Ne, už se mi to nezdá. Tak kde je tam Mária? Je v autě, takže nemusím se bát, že jí zajedu. Ale cizího člověka zajet můžu, to se bojím. No to je tohle, sem přijede ten páprda. Musím se přesednout. Já radši nastoupím, nebo mě ještě zajede. Já ho znám. Tak dělej, nebudu tady čekat věčnost. To je doba. To jsou služby. Aha, já jsem nebyl na správném místě, já jsem musel ještě popojet metr. Nepojedu nikam, tady budu čekat, dokud nepřijede. Tak. Dej to sem. Buď rychlej, jo, to jsem. Jsem jako blesk. No tohle je to nezničitelný auto. Vzhledově teda. Můžu bourat akci a ono se neničí. Proč jdu zase takovou blbou cestou v prostředku a kde to má jenom dva pruhy? Tam to bylo pro pěší a teď jsem to opravdu dobře. To mám ještě tudy. Ano, a to už vypadá blbě. Tudy jsem to brát neměl. No, sem jsem se dostal hezky, ale ven už se nedostanu. Typická pavoučí nějaká strategie. No, vemu to tady přes lidi. Tak. No, není to náhodou ta mise, jak jsem neviděl, kam mám jet. Takže to bylo na ten jeřáb, mám dojem. Na chodník potřebuji, na chodník. Ježíš, zas tak moc ne, na ten chodník. Jsem jel někam dolů. Někam. Teď mi to failne. Už jedu nějak moc dlouho, takže už mi to failní. Tady už jsem nebyl tak daleko. Mám dojem. Tak dlouho už jsem nejel. Co to bylo? Ale. Už se mi to zničilo. Moldové jdou po mně všichni veselé, dobrý. Tak jsem spokojený. No, já bych tady teoreticky měl najít tu lakovnu teda, že by to mělo být v pohodě. A mám dojem ale, že ta lakovna byla ještě i dřív. Že jsem ji tam našel minule, že i na tamtý straně je lakovna. Mě to zdemolovali ty poldové. A sakra, to je dobrý. Vůbec není dobrý, takže teď umřu. No, tak já nevím, co mám jako dělat. Přesednout nemůžu a oni do mě střílejí a zabijou mě, no tak jako co. A násobič mě asi nezničili, mám tři. Nevím teda kolik jsem měl, asi moc ne. No, ale možná, kdybych jel do té druhé lakovny, která asi jenom myslím, že tam je, na té první straně toho mostu. Což se mi minule povedlo, mám dojem. Omylem. To bylo v pohodě, no.